té barevné škále. Potom píšou, že při kreslení může vznikat prach, který by se teda neměl vdechovat. Nicméně já teda musím říct, že zatím jsem si nevšimla, že by vznikal nějaký prach. Takže ale píšou to tady, takže tak. Podíváme se dovnitř, jak pastelky vypadají. Takhle máme první platíčko. Takhle máme pod tím ještě, a jestli to teda vytáhnu, doufám, že jo. Tak, a tady máme ještě druhé platíčko. Tak, takhle pastelky vypadají. Si možná lehce oddálím. Tak. A máme tady ty neonky na začátku a pak teda netradičně, což teda mě docela jako potěšilo, ne, že by to něčemu vadilo, nebo že by to byl nějaký ultra bonus, ale je to řazené tak, že tady jsou teda fialové, modré a potom zelená, žlutá a pak takhle to jde přes oranžovou do hnědé, což mě osobně velice těší. takže tak. A podíváme se společně na vzorník, uděláme si teda vzorník, já budu koukat, jak ty pastelky barví a jak jsou pigmentovaný a budeme si říkat o těch odstínech. Tak, dám si pastelky takhle vedle sebe. Chystám si, nebo připravím si tady vzorník, který jsem si tady nachystala na tyhle ty účely. Tak. Vzorník mám tady. Tak, zase je to ta stejná mřížka. Stáhla jsem ji z internetu, zadala jsem si teda, že chci prázdnou tabulku na svoče a vybrala jsem si ten, protože je tam teda místo velký na pastelku a je tam místo na číslo. Tak. A hned půjdeme na to. Jinak já jsem teda byla docela zvědavá na ty neonové tóny. Jako upřímně nejsem si úplně jistá, jestli jako jsem jásala nebo ne. Nejsem jako ultra příznivce neonových tónů. Nicméně mě asi řekla bych jako neuráží. Jo? Zatímco třeba metalické tóny, ne, že by mě přímo urážely, ale nejsem teda jako jejich příznivce těch metalických. Zdá se mi, že ty metalický vlastně jakoby akorát co tak méně barvěj a hází větší odlesky. Jakoby odlesk, který ale není k užitku. Jo? Takže já se jenom podívám se, mám pocit, že mi to úplně neostří. Mám pocit, že by to mělo být fajn. Tak, vrhneme se na to. Jinak teda těch neonových tónů je tady 8, píšou. Ještě kouknu teda 3, 6, 8, ano. Což je docela dost. Že standardně máme jakože zelenou, žlutou, oranžovou a růžovou. To tady teda je taky. Já bych užila i modrou, ale jako chápu, že ta modrá asi jako nejde třeba moc jako vyrobit, nebo nevím. Ale za to nás tady obohatili o jako 3 oranžový a 1 takovou do fialova, takže na to jsem docela zvědavá. Jdeme na to. Začínáme 309. Neon Light Green, neonová světlá zelená, která asi nebude příliš barvit. No, je taková jako dost světlá. No. Jinak teda ten vzorník dělám tak, že ještě zkusím světlo trošku upravit. Si to nechám možná, já nevím, jestli takhle, anebo dám si to takhle. No. A uvidíme. Tak, co jsem chtěla říct je, že ta zelená jako dost často, ta neonová zelená dost často jako nebarví a co mně připadne, že se stává, je, že hlavně teda samozřejmě takhle. Pastelky zase stály o 125 korun, nebo potom druhý týden byly ve slevě za 100 korun, takže znova jako asi bude moje častá fráze tady, nemůžeme si jako moc stěžovat, jo, za tuhletu cenu. Protože to vychází na nějaké 2 koruny a kousíček za pastelku, s tím, že ještě v tom je teda kovové pouzdro. Takže to je jako, to potom se těžko těm pastelkám může něco vytýkat. Nicméně teda ta zelená není úplně jako nejšpatnější. Na to, jaký třeba když si vemu, co jsou za neonové pastelky, které jsem měla v ruce, určitě jsem jako z těch levnějších, to jsou mapetky, které taky obsahují ty neonové pastelky. Žlutá, neonová žlutá, 307, Neon Lemon Yellow, neonová citronová žlutá. Ty bývají většinou hodně výrazný, takže jsem na to zvědavá. Ano, je to dost výrazný. Je
je to dost vidět, hodně to září. Už vlastně jako při lehké vrstvě ta neonka je teda neonová. To je super, to miluju. Vrátím se k těm mapetkám, které taky teda obsahují neonové pastelky a řekla bych teda, že tam jsou o dost horší. To jsou podle mě jedny jako z nejhorších. Na druhou stranu teď jsem měla v ruce nějaký jako obyčejný, byla to malá neonová sada za pár korun a ty jsou teda ultra špatný. Ani jako si nepamatuju, co to... Poprvé jsem to viděla, tu značku, než jsem si teda teď moc jistá, co to je. Ultra špatný. A teda musím říct, co mě teda vůbec se nadchlo, že vzhledem k tomu, že neměli krytí tady, tak bylo vidět, jak ta tuhá je úplně brutálně nevycentrovaná. Jsem toto nikdy neviděla. Tady teda máme špičku, prdelku zakrytou, takže není vidět, jestli tuhá je centrovaná nebo ne. A relativně zatím mi připadne, že jako je. Jako opravdu jsem, musím říct, jako dost těch pastelek překvapená v celku mile. Jako celkově, mluvím teda o těch vlastně 2 sadách dohromady. Tak jsme na další, je to 306, Neon Orange Yellow, neonová oranžově žlutá. A doufám, že bude krásně zářit. A já teda tato prošla už ořezáním, asi byla na nějakém obrázku, který si taky potom teda ukážeme. Tak. To není úplně častý odstín. I když teda v těch mapetkách je taková jedna taky oranžová, která není řazená mezi ty neonky, ale krásně taky září a podle mě teda je neonová a jmenuje se, tuším, Ananas. Pineapple. A ta je podobná a takhle teda taky krásně září. Jinak potom z dalších neonek, co jsem měla v ruce a teda ty mám jako ráda, tak ty byly v prismách a ty mi připadnou, že jsou jako boží. Mám je moc ráda, jinak, že ty prismy jsou teda úplně samozřejmě jinde s tou tuhou, je to jiný typ tuhy. Ale tam jsou jenom 3. Ale to jsou krásné pastelky, jako no, krásně barví. A ta cena samozřejmě jako je ultra jinde, obzvlášť pokud neobjednáváte z Ameriky, ale z nějakých jiných zdrojů. Nevím teda jako úplně proč si na to český e-shopy dávají dvojnásobnou přirážku. Jako já chápu to, že sem ty prismy nedováží, jo, ale to přece neznamená, že si dám dvojitou přirážku. Podle mě ta cena za ty prismy, která je tady na těch českých e-shopech, a nejsou to teda jenom, jako abych jako nekřivděla, nejsou to jenom české e-shopy, ale obecně jako i na Amazonu je to o dost dražší, když objednáváte z Evropy. Že teda jako ta cena je jako brutální a podle mě už to potom té pastelce neodpovídá. Tak, nicméně vrátíme se to je krása. Vrátíme se tady k našim pastelkám z Actionu, který teda cenově jsou naprosto jinde. A za tu cenu byste měli ty prismy ani ne 2, nebo možná 2. Takže tady máme 50 pastelek ještě v pouzdru. A samozřejmě jako ta kvalita se je horší. Tak, je to teda 304 Neon Dark Orange, neonová tmavá oranžová. Ta je nádherná, jako je krásně září. Líbí se mi to. Koukám, že ta kamera ten neonový tóny moc nebere, takže to bohužel teda by budete muset jako věřit jenom, že tato krásně září. A líbí se mi to. Toto je hezké. Jako za tu cenu, jako je to boží. To cenu je to super. Tak. A poslední oranžová, neonová, a je to 303 Neon Korál, neonová korálová. To taky hezky svítí. Zase to jádro jako není ultra tvrdý. Není ani jako ultra měkký. Jo, ale ta pastelka příjemně, řekla bych, jako takovej jako střed. Je to příjemný do ruky, dobře se s tím jako barví. Ten pigment se pouští a nějak se to nemaže. Typuju to na, jako je to teda, nevím, ale typuju to na pastelku s olejovým základem, než by mě to nějak jako ultra trápilo tohleto. A ten aspekt, jestli jako je pastelka olejová nebo vosková, úplně jako toto neřeším, pravdě. Ale z toho, jak jsou cítit jako v ruce, tak to typuju teda na olejovou. Tak, další máme 302 Neon Fuchsia, neonová fuchsie.
fuchsie. Já teda fuchsie miluju. A neonovou fuchsii teda sice jsem nikdy neměla. Myslím si, že není taková, ale tohle je fuchsiová jakože barva, takže to asi je v pořádku. Růžová je moc hezká, hezky barví. Líbí se mi. No určitě by mě zajímalo, pokud se mi chcete svěřit do komentářů, co říkáte vy na ty neonové pastelky, jestli je máte rádi, jestli je vůbec jako používáte a jak se k ním stavíte. Já vím, že jako relativně dost lidí jen moc nemusí. Jo, a já teda mám to taky prostě spojený se školou a se zvýrazňovačema, který jsme používali do sešitů. Že jsem byla asi trochu mimo záběr, to se omlouvám. Už jsem zpátky. Takhle si to tady kousek posunu. Tak, další tady máme 301. Neon Rose, neonová růžová. A je to taková studená růžová, spíš jako s nádechem do fialová. Úplně teda bych ji asi jako nedala do těch neonek, nebo respektive toto nemám pocit, jako že je neonová. Jako září, to jako jo, jako je to jasná barvička, jasný pigment, o tom žádná. Ale když to srovnáte, jakoby jestli září, no, že ta kamera to zase tak nebere, ten neon, no, to je... Tak to je potom těžký. Každopádně já bych ji úplně jako do těch neonek nedala, ale oni ji tam dali a tím pádem jich je 8. Tak, dostáváme se tím pádem do obyčejných už. A teď tady máme 72, Bright Pink. A to je jasná růžová. A teda na růžovou toto je na mě dost jako tmavé. Nicméně, jo, já bych toto dala spíš jako do červené. Samozřejmě jako je to studená, no, ale jako... No já jsem si na růžovou, je toto už prostě tmavé. Ale je to každopádně studená barvička. Pokud teda já se držím toho, že to je červená, tak výrazně studená červená. Je to teda ultra studená červená. Já teda mám ráda tyhle takovýhle červený. S velkou příměsí modré. A je to teda krásná barva. No, pigmentovaná ta pastelka je, nebo ta obecně jako mi připadne, že pigmentovaný jsou. Rozhodně víc, než bych za tu cenu čekala. Takže to jako je boží. Další tady máme číslo 12, Pale Pink, bledá růžová. A to bych teda taky úplně neřekla, že je teda růžová, jo, ale bledá ne. Hlavně toto je velice jako jasná růžová. Ale vzhledem k tomu, že ta předchozí byla taky pink, tak jako v tomhletom kontextu asi jako je teda tato růžová světlá. Tak. A zase ta pastelka je jako pěkně jako pigmentovaná. Ta tuhá je hladká, není tam, jako je vidět, že ten pigment prostě je docela mletý, jo? Že ten pigment není hrubý a je tam nějaký, jo? Není tam hodně jako toho, když to srovnám třeba s těma mapetkama, ke kterým se tady vracím, protože to jsou taky takové jako levné pastelky, tak v těch mapetkách je hodně toho jako pojiva a ten pigment je takový, jako že je ho tam míň, jako určitě ho tam míň, toto je jako pěknější ta tuha. Tak, další, 48, Pink. No tak tohle je podle mě fuchsia, nebo teda fuchsiová. Tak jsem na to zvědavá. Jako jo, jako je to růžová, jak bych řekla, že jako spíš hot pink, nebo možná jako i směrem k magentě. Nicméně pastelka je hezky barví, takže červem to jméno, jestli mě to sedí nebo ne. To jsou příjemné barvičky a jako opravdu si myslím, že za tu cenu jako... A je to třeba, mohlo by to být jako třeba cestovní set, jo, protože těch pastelek je málo, takže jsou skladné. A zároveň prostě, když se vám jako, nedej bože, což mě vždycky trápí, ať už je pastelka drahá nebo levná, když se dolámou nebo něco, tak prostě jako, jo, za tu cenu jako nemůže, to prostě nemůže nikdo potom se jako být z toho snad smutnej. 157 Shallow Pink. Jako bledá růžová, to bych teda souhlasila s tím názvem pro změnu.
Tak, je to taková standardní klasická růžová, žádný jako nic překvapivého, nicméně teda barví hezky. Je to zrovna jeden z těch pastelových tónů, jak jsme si říkali, že prostě ty pastelové tóny se najdou v těch jiných sadách, tak to je prostě klasický příklad toho. Ale samozřejmě nemáme tam toho 50 kusů, že jo? Zvlášť, když ta sada je taky 50 kusů. Tak, to jsou takové jako studené, tady ty teda jmenují růžové a já jsem to i dala do téhleté jedné skupiny. Tak. Další tady máme 282 French Mauve. Francouzská. A musím říct, že si nejsem jistá tím překladem mauve. Jako mauve je fialová s příměsí šedé. Po případě hnědé nebo béžové. Takže to je jako jo, ale nicméně ten odstín není standardní v pastelkách, takže vidíme, že to je jako vlastně světlá fialová, jako vlastně to ten pastelový odstín, jako byl v té pastelové sadě. Tam by se už něco podobného našlo, to bych možná potom se mohla podívat. Jestli možná bych se mohla podívat hned. A to tady mám ten vzorník. Jo, a tady ta 251 by jako značně, je to teda jiný, je tam drobonký rozdíl, ale ta by tam šla a samozřejmě ta růžová, takhle ty 3, což jako, že jo, to není žádný problém, jenom prostě, že tam teda dali taky tohleto, což je podle mě příjemný. Je to teda taková fialková, taková šeříková a zatlumená šedou. Tak a další v této řadě je 41 Lilac šeříková. Tak, s tím, že předpokládám, ano, že tady už tý šedý tolika nebude. A ten pigment je jasnější a zase jako je to taková pastelová, která by obstála určitě i v pastelovém setu. A taky bychom ji tam určitě snadno našli, nejenom teda tady v tom setu z toho Actionu. Tak. Zase příjemná barvička, hezký barví. Musím říct, že zatím jako ta škála vypadá hezky. Jo, jako jak jsem si stěžovala u toho pastelového, že tam prostě jsou 3 stejný kůžový a tak dále. Já se tady přesunu pastelky, abych je měla při ruce. Dám si je na své pastelkový prkínko, na který si odkládám to, s čím zrovna pracuju. Tak. A vrháme se na fialové, ale tady jsem to teda předělila. Tak máme tady 24 Rosy Pink. Růžová. S tím, že ani jedno bych neřekla, že teda odpovídá. A musím teda říct, že tohleto bych, pokud teda tato je v neonových, ještě to řeknu takhle radši jednou, tak podle mě ta by taky měla být v neonových. To jako jo. To je docela zářivá. A jako líbí se mi, je to jasný pigment, jasná barvička. Tenhle ten set jako mi připadne, že jako je skvělý do omalovánek, protože v omalovánkách dost často ten styl je hodně zářivý, jasný a hodně často ty koloristi sahají po jasných barvách. Takže ta stránka potom krásně září. Takže tohleto by určitě jako se podle mě užilo. A znova, jako samozřejmě to nejsou pastelky, kterými když něco vyrobíte, tak to může jít na světlo. To jakoby za chvilku vám z toho nic nezbyde. Jo? Takže to jsou pastelky, které prostě zavřete do skicáku nebo které zavřete do omalovánky a jako hotovka. Tak, další 57 Violet, fialová, hezká barvička, jasný pigment. A jako opravdu ty pastelky jsou docela pigmentovaný, musím říct, že za tu cenu, protože jako Action má jako asi tak 1 000 000 set těch pastelek, jo. Z toho teda já mám některé, a které ne. A musím říct, že za jako i podobnou cenu, ale jsou ty sady třeba starší,
tak ty pastelky byly o dost horší. Na to se můžeme třeba někdy zase podívat v jiném videu, v jiné recenzi, kdybyste o to stáli. Dejte mi vědět, když tak do komentářů, jestli byste stáli o ty další sady, které teda nejsou nový, ale že bych na to udělala video. A ty jsou teda mi připadnou jako horší. Zvlášť ta jedna. Mám teď na mysli takovou, mám teď jako přímo v hlavě takovou jednu, kde jsem si říkala, no jako tak toto není nic moc, takže jestli se, a to už jako dejme tomu nevím, rok a půl zpátky třeba, co jsem to koupila, takže možná už tam i byly delší dobu. A jestli se teda od té doby zlepšily, což by byla výborná zpráva, tím pádem všechny ty pastelky, s kterými ty přijdou na trh, by měly být úžasný. A nebo jestli tohle je prostě jako výjimka, nevím, kde si zadali tu zakázku na toto, že jo, to je otázka. Tak další tady máme 80, ultraviolet, ultrafialová. Krásně barví. Tak. Příjemná barvička. Možná u této pastelky bych jako, ne že čekala, že jo, u této ceny prostě nemůžeme jako mít takové jako očekávání, jakože za touto cenu je boží, jo, ale tato je krapítek horší, jako oproti těm, připadne mi, že ten pigment jako je slabší, ale jako pořád jako barví hezky, jo, to už prostě já tady tak jenom si trochu vymýšlím, jako co na tom, jako hledám mouchy. Tak, další 5, Dark Purple, tmavá fialová. A je teda tmavá a oproti té předchozí má příměs víc červené. Takže není tak studená, jako tato, jako samozřejmě jedná se stále o studenou barvičku. Jako celkově. Tady mi připadne, že docela jako že bych úplně nutně nepotřebovala asi, jo, takhle ty tři, tady ty rozdíly jako nejsou, jak jsem říkala, jo, že předtím třeba, že jsou si dost podobný, jako ano, jsou tam rozdíly samozřejmě, ale jak je to 50ková sada, tak jako tyhle ty tři, no ale tak prostě to takhle, že jo, jedna, která je to 50ková sada, takže relativně malá ta sada, a za druhý, že jo, ta cena, jo, tak, vrháme se na další řádek a čeká nás tady číslo 66. A je to ultramarín. Tak, to tmavá modrá. Hezky barví, je to taková standardní, to jsou takový standardní barvy, tohoto, který byste jako našli v drtivé většině v těch setech, a který by se tam jako čekali, jo, aby se pokrylo spektrum těch barev. To jsou to typické barvy, kterýma, pokud jako někdo nemá vůbec pastelky žádný, tak určitě se nic neskazí. A taky jsem teď dávala nedávno jako dárek tyhle pastelinky jednomu chlapečkovi, s kterým jsme kreslili společně. Tak a pak tady máme další 37 Dodger Blue. Tak to je taková jasnější, bez té červené. A já jsem zvědavá na ten rozsah, nebo na to spektrum těch modrých, jako co tam jako vybrali. Až to takhle bude na tom vzorníku. Zatím máme toto, je všechno jakoby dost tmavé a toto taky. Jo, jsou jakoby rozdíly v těch, jako v tom druhu toho pigmentu, že ty barvy jsou různý, ale je to všechno jakoby na stejno tmavé. Jestli to říkám srozumitelně. Jo, že jako mám tady pravda a světlou teda fialovou a pak tady jsou ale jako 3 tmavé fialové a tady zatím mám 2 modré, které jsou hodně tmavé. Tak, 104 Dark Prussian Blue, tmavá pruská modř. Jo a zase, tady jsou teda hodně podobné. Toto a ta hloubka toho pigmentu, jakoby jak moc je tmavý,
na to, že to jsou jako tři modré, tak toto se je hodně podobné. Takže jakmile třeba toto vybarvíte, tak máte náhradu, jako ani nemrknete. Ale zase jo. Ta pastelka stála 2 koruny. I s kouskem krabičky. Jako pastelky barví krásně, jako za tu cenu. Já to musím říct, toto jsem určitě říkala i v tom předchozím videu o tom pastelovém setu. A já nechápu, jak toto jako vyrobili. A nebo pokud prostě toto je standardní cena za pastelku, která se vyrábí, tak teda jako hamba těm firmám, co si to nadceňujou jako za obyčejnou pastelku. Tak. Další tady máme 7 Blue. Modrá. Vypadá lehce světlejší. A ano, je to teda světlejší. Ale ne o moc. Jo, když se na to podíváte, tak toto prostě jako, já vím, že tam je rozdíl, jo, ale to jsou 4 stejné modré. Jako víceméně, obzvlášť jako v 50. setu. Já když bych těch barviček bylo 500, jako třeba udělal Color, tuším, a nevím, jestli ještě nějaká jiná firma, tak to bych jako určitě pochopila, jo, ale v tom 50. setu jako je to škoda, že tam prostě není trochu větší rozptyl. Jako samozřejmě tam rozdíl je, ale teda tady jsou ty rozdíly minimální a na to, že toto má být teda jakoby světlá modrá. Třeba by to jsou jako tmavé, i s touto. Tahleta je mezi tmavou a prostřední, bych to tak viděla. A teď tady máme teda světlou, jednu. Pale blue, světlá modrá. Jo, a najednou je obrovský skok jako v té hloubce toho pigmentu. A mám tady tuhletu modrou, která jako je pastelová, určitě by obstála v pastelovém setu. Jsou ty barvy krásné, o tom ne, jako pastelka je příjemná, pokládá si pigment hezky, jako ten pigment se na sebe nabaluje pěkně, takže můžete dělat jako nějakých pár vrstev. Určitě záleží samozřejmě nejvíc na papíru. Jo. Když máte pěkný papír, na který se ta pastelka chytá, tak si dokážete poradit prostě s čímkoliv. Ale když ten papír je špatný, když si nerozumí s tou pastelkou a ta pastelka je taky horší, tak jako to potom není úplně jako vítězná kombinace. No. Jo, takže v těch modrých musím říct, že tady nejsem teda úplně spokojená, že tady vlastně mám jakoby 3 stejný modrý, jedna teda tady jako do fialová, s tím, že jako je tam ta příměstý červený. Tyhle jsou ve stejné hloubce, pak je obrovský skok a pak je teda světlá modrá. A to je jediná světlá modrá, kterou tady máme. Jo? Tak jdeme na další, tady budeme mít, předpokládám, zelený a máme tady 288 Sage Green, s kterou jako koukám, že jsem dělala, je ořezaná. A toto se mi líbí. Je to teda pastelová barvička a je tlumená šedou, takže to bych jako nečekala tady v té sadě takovouhle barvičku. Obzvlášť po tom, co tady předvedli s těma modrýma, teda to jako... Toto se tyko mají plus bod, jako za to mají ode mě plus. Tak, já se vrhnu na další platíčko. A jsme teda v půlce. Tak, tady si přidám zase pastelky na svoje prkínko pastelkový. Čekají nás zelené. A pak žluté. Tak. Pak tady máme 75 Light Sea Green, světlá mořská zelená. No, to je jako tyrkysová a úplně mi nepřipadne světlá teda. Nicméně OK. Jako toto tady ještě určitě nebylo, takže super, toto je standardní barvička v setech zeleno-modrá. Standardně se objevuje. Jako podle mě na procvičování, jako do skicáku, nebo prostě na jako vlastní obrázky, na omalovánky, to boží, jako nemůžu říct špatného teda slova, i když tady furt teda si na něco stěžuju. Tak, 89 Mint mátová. Mátová bývá většinou o dost světlejší, jako v setech, s tím, že podle mě to jako a máta, že jo, jednak jak vypadá máta. Jako
Tohle to je podle mě lepší máta, než jako taková světlá. Třeba to bývá někdy toto. Jo. Oproti té zelenomodré, tato taky zelenomodrá, ale s míň modrou. Ale je to dost podobné, teda na to, že jako 50kový set. Já jsem tak začala víc tlačit, mám tam takový kocoury. To nejsem úplně spokojená. Telekon, jako co mám tady tuhletu, tak ta je slyšet jako na tom papíře, že trošku jako drhne. Není ten pigment tak jemný. Tak, pak máme tady 11, Forest Green, lesní zelená. No a to je hodně tmavá, jo, to je krása. To je krásná barvička, to mám radost. Taky zase slyším jako takovej ten suší tah po tom papíře, jak teda jedu tou špičkou. Je to snad, no, jako je to suší a trošičku to drhne. Asi tam je nějaký drobek. To jdu teďka, takže je možný, že prostě v průběhu té tuhy, jako tam bude nějaký neřád, no. Nějaká nectnost tam nás bude čekat. Toto je velice hezká zelená. Oproti těm předchozím jako s mnohem větší příměsí žluté a jako není to ta jedovatá zelená, jak jsme se jako bavili už i minule. Toto je na lupínky, na zeleň, jako šlaby dát a případně jí trošku pomoct nějak jako dotlumit, ale už jako komu se nechce toto řešit, tak by si podle mě vystačil a ta pigmentace je příjemná, jako je to fajn, hezká barvička, mám radost. Další zelená, tmavá taky a olivová, to je úžasný, musím říct toto zatím za ty zelené pochvala. Ta je to teda taky tmavá, to jsou teda tmavé olivy, dost tmavé olivy. Taky trošku zase tam slyším, trochu to drhne, ta tuha. Není to tak hladké, ale jako dá se s tím určitě, a jenom jako pozoruju toto, že to teda je slyšet, možná to bude i na kameře slyšet, že to jako by víc šustí, jo. Asi teda je ta tuha suší tady, nebo tam je nějaký drobeček, nějaké drobečky v tom, který jako dělají ten zvuk na tom papíře. Nejsem si jistá, jako mám pocit, že to tam asi bude, že to bude mít jako hrubší pigment teda, hrubší mlatý. Což jako, já se divím, že vůbec ty pastelky existují na to, že mají nějaký hrubší pigment, jako, že to nejsou karandašky, jako, kde to bych samozřejmě jako si říkala, ježmarja, co to je. Tak, úžasná zelená, taky znova teda nalupený, ta už je zatlumená, takže když byste chtěli dotmavit lupínky nebo nějakou tmavší zeleň, tak to boží toto. To je jako ta krásná zelená. Pak tady máme 28 light green, ta vypadá hodně jasná. A je tam obrovský skok v té, no tak to je jako obrovský skok. No, ta tak nešustí, tam opravdu ty dvě zelené byly takový šustivější, teď se vracím k tomu, co, no, teď jsem narazila možná na drobek, tak asi to prostě bude možná v průběhu těch tuch, jakože tam, kde jsem to nezaznamenala, tak třeba to tam bude někde v prostředku, nebo prostě někde v rámci té tuhy, že tam prostě nějaký drobeček. A jako myslím si, že ty pastelky na to za tu cenu mají teda jako určitě nárok. Samozřejmě jako nadšená nejsem, ale jako nemůžeme se stěžovat. Je tam toho šustění míň oproti těmhletěm. Takže nevím, jestli je to prostě spojený s tím pigmentem, anebo nevím, no. Každopádně, když se podívám na zelený, tak ten rozsah je teda zatím za mě super. Jako v takovémhle setu a v 50kovém setu, jako to je boží. Máme teda světlou, ještě nejsem u konce, ještě tady jedna zelená. Je tady jasná zelená, potom dvě teda tmavé zelené, jakoby v podobné hloubce, ale ten rozdíl tam je. No to podle mě jako není tak super, ale já teda netíhnu k těm tónům, takže by za mě stačil jeden. Máme tady poslední zelenou, 105, dark yellowish green, tmavá žlutavá zelená. A ta je trochu zatlumená oproti této, takže na lupínky tato bude super a ve spojení s touto, nebo tady s tou. Zajímaly by vás třeba kombinace barev?
s těmato pastelkama, nebo jako s těmi sadami. Jako je to relativně malý set, takže není moc čeho vybírat, ale kdyby to někoho jako zaujalo a chtěl by vidět, jako jak ty barvy k sobě, jak by se daly jako prolínat a toto, tak dejte mi když tak do komentářů vědět, jestli toto je něco, co byste rádi viděli. Táta vůbec nešustí, takže buď nejsem na drobečku, nebo teda ta tuha je krásně mletá. Tak, jdeme do žlutých. A máme tady, začínáme 014 Creamy Yellow. A tohle bude zástupce takových těch světlých žlutých, který já nemám ráda, ale vypadá už i tak dost jako žlutě. Většinou to bývá o dost světlejší. A tato teda je pigmentovanější, jako oproti těm standardním cream. A taky oproti standardním cream má mnohem míň oranžové v sobě. To je opravdu taková jasná, světlá žlutá. Tak a mě těší, že tam je jenom jedna. Tak, já si tady přendám další pastelky. Možná už všechny by se mi vešly. No, možná už by se mi vešly všechny. Tak. Připravíme se na to. Já se tam asi nevejdou. Tak, další 4. Canary Yellow. Kanárková žlutá. A to je taková standardní žlutá. Určitě to nesmí jako v pastelkách chybět, takže to tady nechybí. Je to taková jasná, opravdu žlutá, která to je standardní barvička. Tak, krásně hladká, nic nešustí. Jako tato, zase se prostě, jako jsem doteďka, ty zelený byly první, kde jsem toto zaznamenala. Takže možná to jako napojí na tu barvu. No, uvidíme třeba potom, až s těma budu průběžně pracovat, jestli se tam nějaký drobky objeví. Další, 16. Autumn Gold, podzimní zlatá, s příměsí do oranžova oproti těm předchozím. A podle mě ten rozdíl tam teda není takový. Mohla by klidně být víc oddělená, jako ještě jako větší s příměsí, prostě s větší příměsí oranžové, anebo zatlumená případně, ale jakože jo, to bych chtěla určitě už jako nereálně moc, protože jednak ty peníze a jednak jako takhle nad tím jako asi nikdo nepřemýšlí, jako no, při výrobě takových podobných pastelek. Nicméně rozdíl tam je víc do oranžova, jako jo, to je. Pak tady máme 132, což píšou brown olive, hnědá oliva. A tohleto, to je jako, toto je bomba. U té brown olive 132 a toto jako je boží. A nevím, jestli teda se mnou tady někdo sdílí ten názor, protože toto je taková jako barva, jak bych to řekla, no, obsahu dětské plínky. Nicméně, s touhletou pastelkou uděláte divy, protože jako při obzvlášť teda kresbě se s ní krásně zatlumí lecos, zelená, červená, žlutá, jo. A mimo to, jako i sama o sebe prostě dodává jako spousta jako hloubku a nemůžu to slovo najít. Tak jestli mi to napadne během toho, tak se k tomu vrátím. Každopádně mám radost té pastelky. A je to jako i v jiných sadách, je to taková rose sienna, což je, nejsem si jistá tím jak se překládá, což znamená syrový a jako nespracovaný. A toto jako, nevím, musím se podívám se. Jsem ráda, že tato barva tady je a musím říct, že to je velké překvapení. Je to vlastně jako směs světle hnědé a trochu dozelená. Jo, to je velmi užitečná pastelka. To je velký plus. Tak, Shallow Orange 167, světlá oranžová, a to je náš kůžový odstín tady nejspíš. A je tady jenom jeden. Takže je to taková růžovo-oranžová, která jako zastupuje skin tone, kůžový odstín. S tím, že takhle samozřejmě kůže nevypadá, ale
pokud bychom šli do pokožky, tak vemu teda toto a tady dobarvím, případně žlutou a potom takhle zelená lehce, jako záleží asi jak byste s tím moc chtěli operovat, ale jako v té kůži jsou různý podtóny, červený, modrý, žlutý a už myslím, že jako toto by dohromady, ne teda ve stejném středním poměru, že už by to jako, že už by to šlo. Na to, že to je teda 50kový set, tak velká pochvala za tuto. Tak, aha, ale já tady mám políčko. Já jsem se nějak rozjela, tak beru zpět, 167, ještě jedno políčko. To jsem se tak rozvášnila nad touhletou pastelkou. Tak, a doplatí, co jsem říkala tady. A pastelka patří semka. Tak, no, tak to je překvapení. Tak, a jsme v oranžových. Další tady 91, Pumpkin Yellow. Dýňová žlutá. Podle mě teda dýňová je oranžová. A toto je teda oranžová. Nicméně tím pumpkin si tady jako se zachránili, protože toto opravdu vypadá jako dýně. Takže já bych to nazvala pumpkin orange, ale že jo, to je to poslední, co nás musí trápit. Opět zase říkám, ty pastelky Tykon už jsou všechny hladký a vůbec nešustějí, takže tam v těch zelených nevím jako. Tak, krásná jasná oranžová. Nicméně, teď tady máme orange a typuju, že to teda bude podobné. A je tam samozřejmě rozdíl, toto je jako s víc červenou, ale tohleto jako je podobné a ve výsledku asi zaměnitelné, takže tady nejsem úplně spokojená. Ale zase, jo, samozřejmě. Cena, řekla bych, jako neodpovídá ani tomu, co tady máme. Jo. Abych to by jako, klidně by ty pastelky mohly stát jako 3x tolik. Klidně, ještě furt by byly jako za tu cenu boží. 27, Salmon Pink, lososová růžová. A já se obávám, že to bude ale podobný. No, jako rozdíl tam je, ale teda tady nejsem úplně nadšená, jako z tohohle toho, z té palety, tady co se mi jako přede mnou. Jako jo, je to taková jako tlumená, jako je tam rozdíl, ta je víc jako do červená. A je to teda jako do lososova, jako je to jako ne, že ne. Do takového toho uzenýho lososova. Než do syrového lososova. Tak. No, ale tohle jako... Je to mě jednak osobně, teda mě toto úplně netěší, protože nemám ráda ty oranžový a toto. Ale jednak je tam jako malý rozptyl v těch barvách. A teď nás tady čeká 1, 3, 3, Bright Orange Red, jasná oranžovo-červená a zase jo. Jako kdybych, já teda ještě udělám ten swatch. A pak, až to budeme mít, tak se nad tím hluboce zamyslím. Tak. Tak, máme tady tu oranžovou, ještě já budu teda dál pokračovat, ale tam potom půjdeme do červených. A tady teda nejsem spokojená, podle mě, kdyby dali 2 z těchto jenom, tak by to bylo akorát. A vůbec bych se nezlobila. Tak, další. S tím, že jo, na to, že taky tady mohl být větší rozptyl, tady taky, jo, toto je hodně podobné. 58 Orange Red, oranžovo-červená a předpokládám, bude o něco tmavší. Je to krásná, jasná červená, to jako
To jako jo. Tak. A zase, vůbec to nešustí nic, není tam nic cítit v té tuze. Je jemná a příjemně jako se drží toho papíru a příjemně to tam klouže, tak jak bych jako čekala. U těch pastelek jako zatím. Takže to byla jako ne, že výjimka, ale ojediněle. Takhle. No ale tak toto jako, to ne. Jako to jsou hezký barvičky, jako o tom žádná, ale prostě toto je zbytečné. To jsou prostě zaměnitelné tyhle ty. Takže, ale na druhou stranu ta červená docela se používá dost, tak jako když vám jedna dojde, tak máte druhou a teď je tady 6 red, červená. To je tmavší o něco. Já jsem teda zatlačila dost na tu pastelku. Takže tam mám kocoury. No, jako, ale tak jako toto spektrum je standard. Jako v těch pastelkách. Prostě ty žluté, oranžové, to těch tam jako bývá dost většinou. A takže to ještě jsou zlatý, že tady aspoň teda jenom, takhle ještě to zakraju, jenom jedna ta kůžová. A tady podle mě klidně tahle nebo tahle by mohla jít pryč a tady z těch jako jedna určitě taky. No a ta červená by klidně jako mohla být tmavší. Tak, další tady máme 100 light brownish red, světlá hnědočervená, ale tady vypadá to hodně pigmentovaně, hodně tmavě, takže nevím, jak moc to bude světlé. No, tak to světlé není, ale je to taková tmavá bordeaux. No, to není bordeaux, ale jako tak tmavá červená. Jako jo, mě to furt do toho vede, že to jako je do vínova. Ale ne úplně jako přesně, ale je to prostě, tady je obrovský skok teďkon. Ale jako zase hladká pastelka, nic tam nešustí, nic tam jako není to ten suchý zvuk, tak v ideálním případě už se toho nedočkáme. Tak. Já si posunu zbytek těch pastelek. Blížíme se teda do finále. Tak, další 45 brownish red. Tak to byla light brownish red a toto je brownish red. Hnědočervená. A já už jsem si teda zařadila do hnědých. A je to taková hnědá s červeným jako základem. S hodně červeným základem. Toto je docela jako standardní taky barvička. V takovýchhle setech. Taková rezatá. 39 reddish brown, červeno-hnědá. Toto byly hnědo-červená, toto je červeno-hnědá, takže se blížíme do hnědé. Ano, a je to teda o dost tmavší. A taky jako s červenými hodně podtóny. To je příjemná hnědá, ta se určitě jako užije. Ale je dost jako výrazná. Chtěla by to byla nějaká jako vegetace, a toto asi jako zatlumit ještě. Třeba zelenou. Nebo šedou. Je zase hladká, nic tam nešustí. 10 coffee, káva. Další tmavá hnědá. Tak ta se do té vegetace určitě hodí víc. Na ty různé stromy a toto. To je příjemná standardní hnědá. Ale jakože, jako za tu cenu, jako boží. Tak. A další poslední hnědá, dark brown. A 13, tmavě hnědá. A ta je nejtmavší z nich teda. A nejtmavší a nejvíc jako neutrální.
hladká. Vlastně nic tam nevrže, nic tam nešustí. Tak. A poslední, tady máme šedé, černou a bílou. Tak, šedé, grey. 71, šedá. Což je taková střední studená šedá, která určitě při kreslení najde využití. Ale na to, že toto je teda nejsvětlejší šedá, která tady je, tak já bych klidně užila jako ještě světlejší, ale zase, že na to, že v 50kovém setu prostě jsou teda šedé dvě, tak jako je to boží. Lead Grey, olovová šedá, olověná šedá, která je podobná hloubkou, ale je teplejší. Takže máme teda studenou šedou, máme teda teplou šedou. Jako v nejideálnějším případě bych tady uvítala ještě nějakou jinou šedou, která bude světlejší. A pak teda obě tyhle ty samozřejmě. Pak tady máme černou, jedna black, černá. A ta je jako příjemně černá teda. Na to, že vypadá to jako na hodně neutrální černou, bez příměsí a jako docela, že by se i navrstvila do hodně tmavá. Takže jako lec, kde je černá a pak jako vlastně z toho je šedá. Že jako ten pigment tam jako tolika není. Tady jako zase, jako tady je to super. Za tu cenu super. Tak, a jako poslední tady máme bílou. 2 white, bílá. No, s tím, že co teda já bych klidně toto bílou bych jako ožilila a mohla by tam být šedá místo toho. Ale jako bílá a černá je prostě standard v těch pastelkách. Nevím proč, jako všude se dává bílá, když prostě ta bílá jako není funkční. Tahle musím říct, že jako jsem byla překvapená, že relativně jako má i nějaký pigment, ale jako je víceméně nefunkční. To jako je, kdo třeba používá bílou jako na blending, že to je vlastně jako pastelka bez pigmentu, tak by se nechala. Tak, máme tady celý ten vzorník. A jako já musím říct, že mi připadne ta škála celkově, jo, za ty peníze boží. Jinak potom, co se týče mě a mých jako názorů, jak jsem říkala, jo, ten rozptyl někde není úplně super, ale za mě teda ty zelený jsou příjemný, to je jako příjemný rozsah v rámci tohoto setu a jsem mile překvapená touhletou a že jsou tady teda dvě šedý, to je taky fajn. Tak a teď se podíváme společně na obrázek nebo obrázky. Mám tady teda 2 obrázky. Jenom v rychlosti mrkneme a pak v příštím videu si nakreslíme nějaký obrázek společně s těma pastelkama. A aby jsme je viděli v praxi. Tak, tady mám 2 obrázky. Mám tady hruštičku a jablíčko. A koukají se na nás. Tak. No a takže tady jsem koukala na ty zelený, který mě teda hodně zaujaly. A jako byla jsem s tím spokojená. Musím říct, že jsem hodně využila tu 132. No to tam není úplně vidět, ale je to vlastně jako docela všude, když to řeknu takhle. A vzhledem k tomu, že to neonový set, tak je tady přidaná ta neonová, která teda na té kameře není moc vidět. Bohužel. Ale bohužel byla jsem s tím spokojená. A tady na jablíčku jsem koukala po těch červených, oranžových, žlutých. A polostra jsem použila kus fialový, nějakou hnědou a pak tady jako máme taky zelený pozadí, který jde do neonova. A jako chtěla jsem, aby se to propojovalo něčím, takže tady je žlutá, ta neonová. A jako kreslí se mi příjemně, ten papír jako je fajn, a mám ho ráda na pastelky. Takže v příštím videu si nakreslíme tady
nebo tady nějaký ovocíčko. Když tak mi napište do komentářů, co by to mělo být. Máme tady hrušku, jabko, tak co budeme dělat jako dalšího. No a kdo dokoukal až sem, tak mi do komentářů určitě napište smajlík s nějakým ovocem. Ideálně třeba takový, co bychom kreslili. A jinak mi tam napište, jestli ten set máte, jestli jste na něj koukali a co vy na něj, jak se vám zdá. Tak a já vás moc zdravím, doufám, že máte hezký den a uvidíme se třeba zase příště. Ahoj!